Během léta po celé České republice již tradičně probíhá několik větších festivalů s romskou hudbou. Festival v Králově Dvoře měl však čtyřletou přestávku a nyní se pořadatelé rozhodli oslovit více interpretů a celý festival tak udělat pro diváky mnohem přitažlivější. Během odpoledne a večera vystoupilo více než 15 interpretů i kapel a také několik dětských tanečních souborů. Není to její první vystoupení, je to už taková otrlá zpěvačka. Valinko, řekni nám, kde jsi se prezentovala a vím taky, že jsi byla v jedné talentové soutěži. Ta soutěž se jmenuje Bon Art Junior Fest. Můžete všichni přijít, je to v divadle Libernie v říjnu. Umístila jsem se mezi 6 nejlepších. A je to vlastně finálový gala večer. Mohla bych tě vážně svít. Oh,
Na podpoře festivalu se různou měrou podíleli Středočeský kraj a hejtmanka Petra Pecková, obecní úřad Hudlice, za městský úřad Králův dvůr, senátor Jiří Oberfalzer a místostarostka Jitka Egartová. Na druhém romském festivalu v Králově dvoře si návštěvníci mohli poslechnout romskou tradiční i moderní hudbu. Na pódiu se vystřídali kapely i sóloví interpreti, například Ritmo Gitano, Ernest Dančo Band, Jan Bendik, Dynamik, Valinka Stojková, Ondra Gizman mladší, Irena Fečová s kapelou, Milan Bingáč Demeter a mnoho dalších. Celým dnem návštěvníky provázela výborná moderátorka Iveta Demeterová.